Zdravím všechny u dalšího tutoriálu na After Effects a určitě jste si už všimli podle názvu videa nebo podle těchto ukázek, co budeme dneska dělat. Uh, ukážu vám tedy takzvanou disperzi loga, čili nějaký rozklad vrstvy na částice. K této animaci potřebujete 100% plugin Trapcode Particular, který v After Effects normálně není, takže se ho musíte obstarat. Tady máte stránku výrobce, která bude samozřejmě zase v popisku videa. To, jak si ten plugin seženete, nechám úplně na vás. A tady akorát vám ukážu, že už jsem na něj nějaký návod dělal, takže pokud si vzpomínáte, tak první návod byl na tyhle ty se částice, druhý tutoriál byl na tyhle ty s těma ocázkama a Třetí, poslední tutoriál byl na, ten, na tu jakoby vesmírnou scénu, který se vám, myslím si, že hodně líbil. Takže tohleto jsou zatím tři tutoriály, včetně toho dnešního to bude teda čtvrtý. Na tento efekt je to hodně, dá se říct velmi šikovný efekt, se kterým jde dělat spousta věcí, takže doporučuji si ho fakt obstarat a nějakým způsobem se v něm učit. Tento efekt sám o sobě není těžký na provedení, de facto ani moc na rychlost, jde jenom o to, jak moc si s tím chcete vyhrát. Vidíte, je to jenom efekt složený ze třech kompozic, pár vrstev a je to hotovo. Výhoda samozřejmě tady k tohohle je, že stačí se sem pak už jenom například vyměnit ten obrázek nebo obrázek, spíš logo za obrázek a je to potom vlastně všechno aktuální, takže tu animaci, ten projekci můžete uložit a potom to používat při nějakých dalších pracích. Takže to je jenom asi k úvodu a můžeme se asi pustit do práce. Takže já si tady vytvořím úplně nový projekt, abych začal od začátku. Tak a vložíme si sem nějak něco, co budeme používat, jako kdyby, co budeme jako kdyby prostě roz, rozbíjet v ty partikly. Takže nějaký obrázek, nějaký logo. Vytvoříme si novou kompozici s názvem logo. Můžeme klidně tady napsat logo výměna, aby to bylo jasný. Tak, Teďka nová kompozice, další přespadný tlačítko zase a, a to nazveme jako logo, pomlčka, přechod a další kompozici všem jako finál. Tak teďka budeme do kompozice logo, výměna, tu si dvojklikem otevřem, můžeme to tady ještě takhle nějak uspořádat, aby jsme to měli postupně. Takže půjdeme odzadu směrem. Logo, výměna, tady si vložíme tu já sem vložím tu vlajku, když si sem vložte nějaký logo, může tady být klidně i text, je to fakt plně jedno, přeměnit můžete cokoliv, od videa přes obrázek po logo, text, prostě jakoukoliv obrazovou vrstvu tady. Takže zhruba takhle, dobrý je, abyste si zhruba nastavili nějakým způsobem tu velikost a když si přes Ctrl R zobrazíte pravítka, tak si tady takhle vytáhnete a zarovnáte si zhruba to logo nebo velikostně tak, že když sem potom příště budete vyměnit ten obrázek za nějaký logo, tak víte, že zhruba do této velikosti to máte zmenšit, protože samozřejmě pak budete mít co nejméně práce s další úpravou třeba toho přechodu a tak dále. Takže to je k logu, půjdeme do logo přechod, vložíme si sem z projekt panelu logo výměna a na něm tady vytvoříme přechod pomocí masky, takže vezmeme si tady ten maskovací nástroj je Rectangle Tool, pokud máte jiný tvar, tak si naklikáte přes klávesu Q Rectangle. Takže takhle a vytvoříte si vedle to vedle musíte kliknout to vrstu samozřejmě a musíte tu masku vytvořit teďka bokem a samozřejmě teďka si rozmyslete jak ta animace bude vypadat, to znamená jakým směrem bude, jestli zleva doprava, z hora nahoru, ze šikma, protože teďka už vlastně my budujeme jako kdyby nějakou referenci pro ten plugin, jako by kde, odkud má, jakým směrem generovat vlastně ty partikly. Takže my teďka vytvoříme animaci třeba zleva doprava, tak jak jsem to měl já. Takže zhruba takovýhle tvar masky nemusí být moc, uh, nemusí být moc tlustá. Tak a teďka budeme uh, měli byste to tady mít zobrazený masku, ale když kliknete na tu rostu dáte M, tak se vám zobrazí mask a pouze parametr mask pet, což je dá se říct animace, jako by cesty té masky. Teďka se na nástroj výběru, označíte tu masku, půjdeme do, řekněme třetí vteřiny, teďka vlastně určujete, jak dlouho to logo tam má se teda na začátku, protože samozřejmě musí tam být nějaký prostor, kdy to logo ještě někdo uvidí, nebo případně ten text si někdo s tím nepřečíst, takže prostě budeme třeba do třetí vteřiny, zmáčkneme maskpad klíčování snímku, budeme třeba o dvě nebo o tři vteřiny, teď závisí samozřejmě, jak chcete mít tu animaci rychlou, já jsem to měl zhruba na tři vteřiny, což je takový pomalejší, ale to je spíš pro takový elegantnější, pomalejší pohyb, tak teďka pro jistotu kliknete do té masky tak, aby byla označená celá, to znamená všechny body, a klidně přes šipky můžete tu masku takhle posunout doprava, tak aby přejala vlastně takhle to logo. To znamená, že to potom vypadá takhle. Tak, teď si najdeme zhruba do prostředka a klikneme zase na tu vrstvu. A teď, teď dáme klávesu F, zobrazí se na mask, feather a tady to rozmázneme, ty okraje, zhruba 40 pixelů. Takže takhle, takhle nám vypadá ta animace. Tak, po tuhle kompozici je to hotovo, vrátíme se teďka, nebo půjdeme do finální. Vytvoříme si tady nějaký pozadí, protože není dobí pracovat uh, s tímhle na, ani na černým, ani na tom průhledným, takže vytvoříme si New Solid, vezmeme to jako pozadí po anglicku a dáme na něj efekt klasiku Generate a Ramp jsem mi asi nějakým způsobem zase seknul disk nebo zbráboral. Tak uh, pokračujeme dál. Linear vibe změníme. Linear ramp na radiální. A přehodíme tady ty barvy. Takže tady dáme nahoru nějakou světlejší a tady dáme mírně šedou. Případně tady si samozřejmě můžete dát klidně nějakou barevnější nebo prostě nějakým způsobem. Já si nechám jenom pouze tohleto nastavení. A jenom si tady oddálím ten bod, tak aby jsme tady měli jenom takovýhle Takový mírný přechod. Ještě tady udělám sketter 10, aby jsme to neměli takový kruhový. A zvýšíme tady přes alt. Klikneme na tu osmičku tady a zvýšíme tady ty byty na barvy. Takže teďka bychom se měli trošku zbavit těch kruhů, ale není to sice úplně 100 pro, ale pro teďka to stačí. Takže to má je pozadí a naimportujeme semka zase z projektu. Logo výměna a logo přechod. Logo přechod můžeme zatím schovat, nebo spíš logo výměna zatím můžeme rád pryč, co teďka nepotřebujeme vidět. A vytvoříme si new solid a nazvem to jako particular. V tuto dobu byste samozřejmě měli mít už ten plugin nainstalovaný, takže když kliknete na vrstvu a dáte efekt, tak tady najdete dole Trapcode a particular. Tak, teďka půjdeme do emitter a tady zvolíme Emitter types point na layer pak půjdeme dál a tady velocity ostatní zatím necháme zvolíme tady tu vrstvu, nejdřív nastavíme Layer Emitter, tady zvolíme vlastně tu naši vrstvu předtím ještě tady zvolíme, taky ji musíme dát jako 3D vrstvu protože Particular je 3D efekt a on nám vlastně ty částice bude generovat i v prostoru, takže ta vrstva by logicky taky měla být vlastně ve 3D, takže pokud tady nemáte tady tyhle ty nastavení, tak dáte F4 a měli by se vám tady každopádně zobrazit případně přes pravý tlačí, zase Columns už asi po tisícáté a Switches. Tak, takže Switches do 3D, vrátíme se tady do partikuláru a tak, teďka tady teď zvolíme Layer Logo pomlčka Přechod. To znamená, když teďka my už se vrátíme do, té, do toho času, kdy máme ten přechod zhruba, to znamená 3 vteřiny a výš a dál, tak teďka si už můžete všimnout, že se nám začínají tady generovat ty partikly, řekněme, v tom místě, kde máme ten přechod. Což je vlastně teďka ten základ. To znamená, ten partikulár nám ty části teďka generuje tam vlastně, kde my vlastně vidíme teďka tu lajku. Samozřejmě mi to ještě nevypadá asi teďka úplně líp. Layer sampling tady musíme dát na particle birth time. Tak. A necháme tady layer, RGB Usage, to znamená, že teďka nám vlastně ty partikly budou mít barvu stejně, uh, stejnou jako má vlastně tady ta naše vrsta, to znamená tady ten logo přechod to znamená, pokud byste samozřejmě chtěli obyčejný já nevím, černý, bílý partikly, tak tedy můžete uh, zvolit cokoliv jiného, ale i tak by to stejně byla zbytečnost, protože to pak jde jednoduše přebarvit třeba přes tady efekt uh, pardon, to jsem samozřejmě nechtěl, ale takhle třeba přes efekt Fill Jo, a máte je vlastně hnedka uh, tady dole červený. Jo, Takže to jenom teďka na vysvětlení, proč tady musí být tohle. Tak a teďka půjdeme do... Můžeme tady už zvýšit partikly. Takže tady nemusíte se vůbec teďka bát použít nějaký externí čísla. Teď je tady 100 a vy klidně můžete použít 100 000. Nebo uh, samozřejmě čím víc těch partiklů tady bude, tak tím víc řekněme, nebo tím lepší bude to, abyste zakryl vlastně ten přechod, který vlastně potom budeme dělat. Takže já tady zvolím například no, tu 250 tisíc. Tak, teď už to vypadá samozřejmě trošku líp. Ah, velocity. Velocity znamená vlastně to, jak se ty partikly mají chovat, jako kdyby do prostoru. To znamená, teďka já už si zhorším kvalitu, protože je to docela složitý efekt a teďka vůbec nezáří na kvalitě, teď spíš chceme, aby jsme viděli, jak se ty partikly chovají. Takže velocity znamená, uh, jako kdyby, jak se nám mají ty partikly rozplývat teďka do prostoru, to znamená, když já dám nulu, tak oni nám budou teďka pouze se generovat na místě, vidíte, že se ani nejhýbou. Jo? Když zvýším třeba na 50, tak už se nám trošku rozhýbávají do stran. Jo? Takže já tady nechám zhruba hodnotu 150, to znamená, chci, aby nám trošku letěly pryč. Tak, ale i tak to teďka není dobrý a vůbec se na to nemusíte bát, že vám ty particle lítají třeba úplně mimo okraj těch vide, toho videa, protože tady nastavíme ještě důležitou hodnotu, ale předtím tady můžeme zvýšit ještě tady ten random, i distribution, i velocity from motion, tady tyhle ty hodnoty, ale není to důležitý. Teď půjdeme do partiklů, což je taková ta jedna z těch nejdůležitějších částí. Tady se nastaví vlastně vzhled těch partiklů. Tak, life, to je vlastně ta důležitá hodnota, o které jsem chtěl před chvíličkou mluvit, protože teďka vlastně ty partikly nám tady se trvávají, každá ta čásice tady teďka se trvá minimálně 3 vteřiny. To znamená, je tady prostě hodně dlouho a proto má vlastně ona čas se rozptýlit až někam tady do do toho kraje, takže teďka my chceme samozřejmě, aby se nám ztráceli trošičku rychleji. Takže tady zmenšíme tu hodnotu na jednu sekundu, případně 1,5. A, a teďka už vlastně si můžete všimnout, že ta animace už chytá daleko lepší, samozřejmě rozměr. Tak, to je teďka super, life random můžete zvýšit, ale není to podmínkou, Cokoliv random znamená náhodnost tady. To znamená, pokud řekněme, je tady teďka 1,5, tak to znamená, že všechny ty částice nebudou se tady zobrazovat jenom 1,5 sekundy, ale třeba 1,3, možná třeba 1,7 a tak dále, nebo je to prostě tak konstantní. Tak particle typ, teďka si tady přepneme na full rozlišení, aby jsme viděli, jak ty particle vypadají. Teďka jsou takové kuličky. Můžete zkusit tady různý nastavení, to je nic moc, samozřejmě třeba tady tyhle ty dvě, já navrhnu na navrhnu Cloudlet, což je nejlepší nastavení, který tady pro tu animaci můžete zvolit. Případně můžete potom zvolit kombinaci, můžete potom duplikovat ty vrstvy a měnit pouze jenom tady na nastavení, to si potom ukážem taky. Takže já použiju Cloudlet, což jsou vlastně takový, jako kdyby dá se říct ústřišky papíru, dá se to tak přirovnat, jo. A tady máte nastavení Cloudlet Feather, což znamená, buď, buď, můžete udělat úplně ostrý, nebo třeba přes hodnotu 100, což jsem použil já, že jsou takový rozmazanější po okraji. To znamená, nemusíte potom třeba použít ani motion board, pokud nemáte nějaký extra silný počítač nebo chcete to mít rychle renderovaný, tak je to prostě trošku rozmazanější a vypadá to daleko přirozenějíc. Tak, size. Pětku zatím necháme, protože ta velikost je zatím super. A my vlastně potřebujeme právě, aby těch partiků tady bylo hodně, aby ta animace byla hustá aby jsme pod to vlastně mohli schovat i ten přechod, který pak budeme mělat. Size random zase můžeme klidně zvýšit, ale ne moc asi u size. Naopak třeba opacity random, což opacity je průhlednost, takže pokud to chcete nějakým způsobem zprůhlednit, tak na to slouží opacity. A důležitý parametry opacity uh, overlife a, opacity, a size overlife. Opacity overlife Teďka si můžete všimnout, já to zase dám do horší kvality, že uh, vlastně oni nám ty partikly jako dby, jakmile se blíží, jako kdyby jejich prostě smrt, když to tak řeknu, tak oni nám začnou prostě blikat jako kdyby pryč. To znamená ten přechod mezi tím jejich zmizením je strašně ostrý. A k tomu tady právě slouží opacity overlife, to znamená, uh, že tady k, když dáme tenhle ten jednoduchý přechod, tak oni se nám krásně pomale, plynule vlastně vytrácí pryč. Jo? Když tady dáme třeba tohle, tak to je jak na začátku, tak i na konci. To znamená, pomale se nám generují a pomale se nám vlastně potom vytrácí pryč. S takovým přechodem. Já nechám pouze tenhle ten přechod, protože chci, aby nám mizeli tady takhle na, zača a na konci, vlastně, aby nám jemněj jemněji zmizeli pryč. Můžete zkusit klidně i size overlife, ale to jsem nechal být, protože to už jako kdyby hodně ty partikly vidíte hodně, jako kdyby prostě uh, zúží, už prostě nejsou tak velký a musel by se tady zvýšit počet těch partiklů. Vůbec se mi tady třeba tohle to nelíbí při té animace, takže size overlife jsem nechal tak jak, tak, jak to je. To je zatím pro tohle dá se říct všechno, víc už tady ani nastavovat nemusíte, protože ta animace je de facto sama o sobě hotová, když já to teďka přehraju zase jenom v té horší kvalitě a je to rychlejší, tak víte, že ten přechod už je dá se říct dokončený. Teďka samozřejmě ty partikly se úplně obyčejně, protože, uh, protože nemáme tady nastavený jakoby žádný jejich nějaký pohyb extra. Jo? Oni prostě se nám tady trošku jenom pohybujou ale nemáme tady prostě nějaký, dá se říct, výřivej nebo trošku fyzikálnější pohyb. Takže když půjdeme do fyziky, tak tady vlastně nastavujete veškerou, veškerý jako pohyb. Gravity, gravity tady znamená, když půjdete do mínusu, tak ty částice půjdou teďka nahoru, hned už od začátku. Jo? Prostě budou mít sklon jít nahoru. Plusová hodnota samozřejmě, že půjdou dolů. My to tady zatím necháme, Teď je důležité, abyste o tom viděli, že pokud byste to chtěli, tak samozřejmě to nastavíte. A my jenom chceme, aby se nám ty partikly trošku výřily, jako kdyby v tom chumlu. Takže půjdeme do Air a Turbulence Field. A tady nastavíte Affect Position třeba na 100. Tudíž teďka už si vlastně můžete všimnout, že už je to takový těch partiklů. A oni nám trošku se nám jako kdyby zamotávají do sebe klidně, když zvýším tu hodnotu na 300 až skoro, tak víte, že oni už chytají úplně jináčí pohyb. A je to sem se daleko takový lepší. Uh, tak, já tady nechám 120, to bylo zbytečně moc, to bylo jenom na ukázku, abyste viděli, co tyhle parametry dělají. A potom parametry Wind, X, Y, Z, tak ty zase dělají de facto to samé, co uh, to Gravity, akorát, že... A samozřejmě, když chcete, aby vám ty partikly putovaly ještě jinacím směrem, to znamená například teďka dopředu a mírně nahoru, to znamená do mínusu musí mít, to znamená, budou měly být k pravému hornímu rohu. Jo? Což víte, že jenom prostě teďka zhruba tam, ale jelikož my tady máme nastavenou poměrně nízkou životnost, tak to ani nemůžeme postřednout. To samozřejmě, kdybych já ty hodnoty teďka zvýšil, tak si můžete všimnout, že už už jdou prostě nahoru, ale samozřejmě ta animace k tomuhle není úplně jako přizpůsobená. Takže nechám to na nula, zatím chci jenom tady na ten obyčejný pohyb. Jenom abyste viděli, jak vlastně funguje tady ta fyzika, jak to jde všechno nastavit. Tady vlastně nastavujete veškerý pohyb těch partilů, kam mají jít, jakým směrem. Tak, takže to je asi všechno. Ano a teďka vám ukážu vlastně to duplikování těch vrstev, Protože vy si můžete všimnout, že tady uh, máme jako takový docela stejnorodý ty části, co znamená ta velikost je pořád stejná, jenom samozřejmě tím, že jsme tady nastavili nějaký random parametry, tak máme některý menší, některý větší. Ale my můžeme udělat takový rozmanitější pohyb, samozřejmě to tím pádem, že ten efekt neduplikujete, tak trošku zvýšíte samozřejmě zátěž na ten počítač, ale vypadá to lehko líp. Takže označíte tu vrstu a dáte CTRL D. To znamená, vytvoříte duplikát, ten spodní si přepíšete třeba na mikro. To znamená, že to budou jako mikročástice. V té kopii teda změníme pouze jenom několik nastavení, aby jsme ty partikly nějakým způsobem odlišili a vytvořili tady jako doby různorodý částice, které se chovají trošičku jinak. Takže půjdeme zpátky do nastavení toho efektu v té kopii a Můžeme například ubrat početech částic, takže klidně tady dáme třeba jenom 150 tisíc. A můžeme se klidně vypnout ty hlavní, ať vidíme pouze je. A určitě změníme velikost ze začátku, takže řekněme, že tohle jsou opravdu mikro, tak dáme hodnotu třeba jenom 1,5 velikost. To znamená, budou to jenom fakt takovýhle částečky malinký. Tak a můžeme dát trošku delší životnost kvůli tomu, aby se nám ztráceli třeba jako poslední. Logicky, když mají delší vodnost, tak ty hlavní se nám vytratí dřív a pak vlastně po nich zůstanou vlastně jenom ty mikročástice. Jo? A já si zapnu ještě teďka ty velký, abych vám to ukázal. Takže vidíme vlastně, že tady už se nám ztrácí ty velký a ty malý vlastně by tady de facto ještě měly, vidíte, pořád se trvat tomhle vlastně jako kdyby kouzlo tady těch kopií. Samozřejmě teďka můžete změnit ještě třeba tady random, to znamená, aby se ty částice chovaly trošičku jinak. Random je zase náhoda pohybu, takže pouze vlastně vy změníte prostě náhodnost pohybu, jenom s nimi prostě hýbnete. To samý můžete změnit zase affect position, takže trošku uděláte výřivější pohyb, takže tady dáte třeba 180 a tak dále a tak dále. To zatím stačí, vytvořím si ještě jednu kopii. Nazveme to mikro, nazveme to jako třeba mini. Je to nějakým způsobem odlišený. Vypneme zase tady tyhle ty dvě. Necháme si pouze tu prostřední velikost a tady zvýšíme tu velikost těch partiklů třeba na 3, to znamená prostřední. Tak tady můžeme zase ubrat klidně jenom 100 000, abych tady nebylo tolik. Zase random trošku dáme na jinou hodnotu, Můžeme klidně i z velocity, to znamená, tady můžou být třeba jenom na nějakých 110 nebo větší číslo, naopak ještě. A, tak. A můžeme zase ještě trošku tady nastavit klidně teďka u těchhle, nebo možná u těch mikro jsem měl nastavit, aby nám šli třeba trošičku právě nahoru, takže tady jsem dát gravity na minus tady se opravdu malý číslo na to pozor, takže minus třeba 60. Takže nám ty mikročástice půjdou trošku nahoru, to je možná až, až moc, takže minus 40. Tak a to samý, v těch mini částicích zase tady můžeme změnit to nastavení trošičku jinak, tady můžeme to udělat zase třeba přes ten wind. Takže takhle to je asi všechno, teď když zapnete všechny ty vrsty, tak vidíte, že se tady získali daleko rozmanitější animace, nebo prostě máte těch částic tady víc a různé velikosti. Takže teď když si vlastně zobrazíte, odděláme pryč ty dvě, tak vidíte, že jsme to trošku ještě víc zaplnili. A co ještě můžete udělat, když zapnete motion blur, takže když označíte všechny ty tři vrstvy, dáme tady tyhle ikonku pro motion blur, což je rozmazání pohybu, a zapnatý při, při kompozici, tak teďka to chytne ještě daleko lepší styl. Tak, takže teďka máme jako to nastavení vlastních partiklů hotový a můžeme se vrhnout na přechod toho vlastního loga. Pokud si vzpomínáte, tak jsme z začátku to logo v kompozici skryli, takže teďka ho musíme zpátky odkrýt a naopak skryjeme to logo přechod. To má být po celou dobu skrytý, to slouží opravdu jenom jako reference pro ten plugin. Tak, a vy si ještě musíte uvědomit jednu věc u tohohle přechodu, nebo u celkově tady těchto přechodů s tímto pluginem, a to je ta, že ten efekt vám sám, jako kdyby to logo nezmizí, neschová, neroz, jako kdyby nerozbije. On skutečně jenom generuje ty částice a vy za jeho pozadí, respektive v pozadí tady těch částic generovaných, vy to logo, jako kdyby fiktivně schováváte pryč pomocí jednoduchého přechodu. To znamená, že my teďka potřebujeme na tom logu vytvořit nějaký přechod. A to pomocí masky například, takže vezmeme si maskovací nástroj a takhle tentokrát to logo jako obkreslíme. Takže zhruba tak, jak to mám já. Tak a zobrazíme si tady přes klávesu M s označením té vrstvy zase parametr maskpad. A teďka si musíme v čase najít, já si zase zruším trošku tu kvalitu, musíme si najít, kdy se nám ty částice tady začínají jako kdyby na začátku toho logo generovat. To znamená, v tomto bodě, v tomto čase, my už bychom měli pomalé to logo začínat jako kdyby schovávat pryč. Takže si tady klidně můžeme vytvořit takovou pomocnou orientační značku, že tady bychom měli začít zhruba animovat tu masku, takže tady rovnou aktivujeme klíčování snímků. A teďka pojedeme naopak dopředu a zjistíme bod, kdy to logo už má být dávno pryč, kdy má být prostě schovaný. Což si myslím, že je někdy tento čas asi zhruba, možná kousek dál. Jo, samozřejmě vy vlastně čím víc nastavíte jako by rostl těch pár tak tím tady můžou vznikat nějaký průhlednější části a to logo tam může být ještě trošku vidět, takže může tam být vidět ten přechod, takže na to pozor. A radši potom třeba přidat těch partiklů, nebo nedávat tolik vlastně ten rozptyl. Tak a teďka vezmete si nástroj výběru, jak jste udělali tu masku, tak si do ní takhle do toho obrysu kliknete, zobrazí se vám tady tyhle ty táhla a jednoduše tady za to, vezmete za to pravý, a pardon, levý a takhle to, to logo, jako kdyby se říznete pryč. Tak a teďka tady nastavíme ještě mask feather, protože jak si můžete všimnout, tak my vlastně děláme tohle. Ten, ost, ten, přechod je samozřejmě ostrý, to znamená, bylo by to zatím vidět. Takže my tady přes klávesu F zase s označením té vrstvy nastavíme zase nějaký rozmazání toho okraje. Takže takhle. Nemusí to být moc, protože když to bude moc, tak to bude vidět strašně na začátku a na konci. Jo, ono by to sice splývalo by to uvnitř, řekněme v prostředku té animace, ale ne na konci a na začátku. Takže nějaký rozumnější hodnoty. Tak a když se na to podíváme zpátky na celý, tak teď si musíte akorát zkontrolovat, jestli vám přesně to logo mizí s těma částicema na začátku. V prostředku už to většinou není problém. Tady už vidíte, že to je dobrý. Možná by mohlo o, o frame, když si zavrazíme klávesu U, aby jsme viděli ty klíčové snímky, tak možná trošičku dřív, takže posuneme ho doleva. Jo, takže takhle. Někdo si s tím třeba vůbec dělanou tu práci extra nedává, prostě ten přechod udělá rychle. Dá se říct, že toto je taková největší nebo nejnudnější věc na tomhle efektu. Vychytat ten přechod tak, aby seděl skutečně dobře, ale myslím si, že se mi to teďka povedlo, takže to sedí docela slušně. Jo, klidně přes page down, page up, klávesy, se posunujte po snímkách dopředu a zkontrolujte si, jestli to sedí hlavně na začátku, hlavně na konci, to je nejdůležitější. Takže to je asi teďka de facto všechno. Když vám to přehraju v horší kvalitě, tak to vypadá vlastně takhle. Počkáme, jestli se mi to vyrendruje. Jo. A jak jsem říkal, pak nám tady vlastně ke koncu zůstávají vlastně jenom ty mikročástice jsou tady jako poslední. Tak a máme to logo pryč. No jak jsem zmiňoval, tak tenhle ten projekt, nebo respektive tahle ta animace lze rychle vyměnit úplně za něco jiného. Myslím tím vlastně, jako kdyby tu vlastní vrstvu, kterou chcete přeměnit tady v té částice. Takže když si do, do After Effects naimportujete něco jináčího, půjdete zpátky do logo výměna a například tady klidně napíšete nějaký text, tak ve finále to máte takhle aktualizovaný. Jo, Akorát si stačí, no, měli byste si vždycky samozřejmě pohlídat ten přechod, jestli vám sedí zase na začátku, na konci, protože samozřejmě každá ta vrstva je jinak dlouhá, jinak veliká, takže může se stát, že ten přechod vám tady někde bude, nebude jakoby stíhat, nebo bude naopak někde dřív moc. Takže takhle to funguje, můžete vyměnit sem prakticky cokoliv, ať už je to video, obrázek, logo, text, stačí to jenom importovat sem nějakým způsobem zmenšit. Jo, a je to vlastně aktualizovaný. Takže pak už můžete renderovat, já ještě tady třeba zapnu motion blur. Tu jsem měl vyplou kvůli tomu, aby mi to nespomalovalo při té práci, takže takhle asi vypadá ta finální animace. Doufám, že se vám tutoriál líbil. Rád bych ještě nějaký další návod na tento plugin udělal. Uvidím, ale tohle to už bude ode mě fakt všechno a u dalšího tutoriálu. čau